večer všem, kteří dneska zavítali do Atria Hornáckého Schenku. Dovolte mi, abych vás přivítala v dnešní koncertní části dnešního večera. Jak už jste asi pochopili správně, tak vám dneska večer bude hrát muzika folklorika. Muziku folkloriku si myslím, že nemusím moc obsáhle představovat. Obecně se o tomto hudebním tělese ví, že se už víc než 10 let zabývá folklorem nejen hornáckým, ale odskočí si sem tam za hranice na moravskoslovenské pomezí na Kopanice a nebere to nijak jaksi lehce, zacestuje si hudebně až na Balkán, do Rumunska nebo do Maďarska. A muzikanti se těch témat hudebních, která tady takto získávají, chápou vlastním originálním tvůrčím způsobem. Je to zásluhou jednak toho, že jsou to všechno muzikanti školení, takže využívají jednak svých znalostí odborných, harmonických, hlubokých znalostí také etnografických, řekněme, no a v neposlední řadě samozřejmě virtuózní hudební techniky. A co se týká těch spolučinkujících dnešního večera, tak to budou takové ty typické složky, které s muzikou vystupují. V úvodu to byl ženský sbor Oskoruša, no a dále to bude Martin Prachař, kterého tímto zvu na scénu. Podívá z rána